on tam má další. Oh shit, tak to bude dobrý, to... Hej, Guzi, souboj. Ale já bych šel na flašku, abych zahrál koutní zápasy. Máme kouta, Ne, ty vole, teď nevím za sloupem. Oh shit, dobře! Který dostane přes bágo, nedostane přes bágo. Mistr bere druhý kousek, staví se. Útok nečekaný a dozad, ano. A máme tady nečekaný obrat v akci. Jedna zbraň vůči dvou krátkým. Lehký protočení. Lehká obrana s kříženým útokem a do ramen a do kolen a do hlavy, dozad, až spadla čepice, do záda, do zadek. Dobře mi, ty vole. Ano. Nepřítelova přilubice spadla do lehkou váhu, do kterého dostal příští úder do nejnočnější, která na bojišti zbyla. To pořád není konec, ty vole. Dámy a pánové, oba útočníci zatím jsou. Ano, i když jednomu bych nedával příliš velký šance, spíš jenom... Ale tady se drží na jedné noze. Ty vole, dobře.